Internet connection doesn't work. It's like Isaiah, shoot like bird, pass like magic. Co ty kundovi mrdaná, ty vole. Já bych si ani lásku nechtěl za peníze koupit, ty píčo. Co to meleš za hovna, ty kurvo, no? Michael. A tady už to můžete v tomhle grafu a v tomhle grafu vysvětlit snadno. My jsme předtím tému, někdo si zapomněl vypnout mikrofon a cinká nám do toho. A Kaška tě dá ty galopnoby umlaš. Co? Tam tady nějaký slova. To. Takže ještě jednou. Nějaký dej, vole, vymrneme. Ale Filipe. Filipe? Filipe, slyšíš mě? Filipe. Inšallah. Je to jednoduchý. Já jsem dřív měl jenom jednu kastanětu. Celých 10 let jsem hrál na jednu kastanětu a vypadalo to takhle. Jak čumí kunda, vole. That alone will give you legendary status. But next thing you know, 300 million volts of electricity is being struck through my body, fucking through my iPad out the window. And my theory is that Elon Musk is up there shooting laser beams at anything that's not a Tesla. You don't know what he's doing up there. I don't know what he's doing up there. Camera guy has no idea. Xiaomi, a moje partnerka mi se říká, že to říkám blbě, ale on si se mě pořád dělá legraci, tak co já vím, jak to chci. Tyhle, to ještě větší sračka, že jo? Xiaomi, ten telefon, to je tak na můj kokot, můžem povídat. Já mám kokot. Tyto Xiaomi telefony, to je tak na můj kokot, tak je telefon, vyjebane. To už tento hulabení slouží už kolko. Jestli jsem tam měl poruchu, tak nevím kolko razů. Ale na ten Xiaomi, tam je furt porucha vyjebaná, skurvená, peklatá. Že to není možné, tyto Xiaomi telefony jak vyrábějí, buď to ty kurvy černé čínské vyrábějí, ty kurvy černé čínské.
Vlacha by chcelo porazit ty čínské kurvy. Vyjebané černé. To výrobná tle ze zemu, ty kurvy černé čínské. Do piče s nima. Pošleme to. Chorobu semka, to pošleme to. Okážeme to. Pošle. Ty šarkýzy vyjebaný. Zrovna je to ze zemu Amerika, nech to zrovna ze zemu do piče, nech to zrovna do piče materi. Pošleme to, okážeme. Každý to pošle. Dělej, obou to pošle. A kde jsi to našel? Já tam v galerii hrozně dlouho. A já to v životě neviděl celý, já to viděl jenom ten kousek. I to opakoval, že to je jenom můj kokot a... Ty kurvy černé vyjebané čínské. Tak jo. Kam se to normálně může jako vyfotit, co to jako je? Zítra to vydává kokot. Hej, tak pošleš to nebo to hledáš? Už jdu, já jsem podepisoval snap. Komu ty zase podepisuješ na snap? Já už jo. Chlapcový. No určitě jo. Tyhle to... Ty jsi kopal vlastní hrob. Kurva, kde to mám? Ty vole, kde to mám do píči? Počkej. Kurva. Ze 6. prosince tam uložený. OK. Kurva, tady někde, vole. Ještě chodí do školy, ale to nevím. Do piče vymrdaný. Počkej, udělám takhle. Oblíbené. Počkej. Aha, to je říjen, tak počkej, to bude tady někde nahoře hned. Listop. Aha, to je hned tady. Počkej. Tyfot. To je dobrý, jak už je posílat ty další videa než jednu minutu, vole. From my son, this kind of connection is to me, and he likes and likes him. Where did he go? Ty se nezabil, ježiš, to je debil. Ačkej, jo. Ty
Ty vole, Kautský, vole, jdi do prdele. Ti pryč. Kautský, ty jsi fakt ale negr! No čum, oni mi teď ubírají oba dva, protože jsi debil, ale. On zase chodí ten kokal. Když to schodíš, tak ti chcípne máma. Já prostě to řeknu. Cera to. Do piče. Hej, kolik máš HP? Ty se vyšildoval, ty negře? On se vyšildoval. To je čůrák, on se vyšildoval, ten smrt. Já jsem mu dal za 100 tou pumpou, vole. A od té doby nechcíp ještě k tomu. Ty vole, to je, začeká. Nečekám, tak ale jenom Kautský. Ty vole, Kautský přímo na tebou, tak utoč do něho, ty kreténe. Mám jedno HP, jo? Ale. To je čurák. Kde se chci slovovat? Ten nejlepší hráč, klasicky. Yes. Yes, pes. Tak a pojď, vole, všema znám, vole. Ty vole, a furt to bude dělat. Zasranej smrt. No, tak, dej mu smrdovi. Taky mi se tady dostaví, ale... Jako, já jsem v prdeli, já, no, to se píči, vole. Měl jedno HP, vole. Nechoď do mě, jdi do dělo, ty kreténe! To je čurák, vole. To je čurák. To je hroznej zmrt, vole, oba dva. Zostaň dozad.
Hej kámo, ale tak tohle to myslíš vážně přece. Ale tak já ne... Jo no, kousky, jo. Já málo, ale nechci. Ty bater retardě, ta strany. My jste všichni negři, my jste prostě negři. My jste lidi. My jste prostě bopice, vole, oba dva. Největší bopice, co jsem kdy viděl, vole. Ty zabije ještě, vole. Krávo, dostal ze všech stran snad. Píčo, ti trhajzlu. Kokotí černý. Mám málo, kam on se furt šíluje ten zmrt? Jde za mnou, že on je teplej totiž. To bude tím, no, vole. To bude tím, vole, možná, že do mě střít asi 4, vole. Jo, ze 3. A vlastně jeden ze 4. Hej, jak furt jde nahoru, ne? To je negr. A ještě tady ten přes zeď mi dá. To bylo přes chody, vole, jsem to viděl. Přes chody, vole, přes chody. Fuj, jak mi nežere, ty vole, co to je, vole. Jsem... Co nám jíraj? A takže si nemáš ubírat, ty kreténe, vole. Máš tři přes zeď, vole, kokote. Cože? Ty bude, že jí trefnu do palice. Negr, vole. Ty vole, já jsem bůh, ty vole. Já jsem bůh Fortniteu. Cože? Cože? Kámo, tak to si ale, to si děláš prdel. A ty budeš mít ty, vole. Tři jak, vole. Zeram, vole. Tak pojď, vole! Kámo, co on mi dá, ale... Prostě to je normální, vole. To je dobře, jdu. No to si děláš prdel, jak jsi se tam držel, vole. Jsem chtěl. Hej, já se zastavím sám, prosím. Je čas spát úplně. Jen tak? Kamsky, jestli to ničíš. Já ničí. Kámo, od někud dostávám hrozně. On je úplně nahoře, kolický teď, že nevím, jak uvedme ty podle mě. Kámovský, ty jsi úplně... Tak počkej, vole, jdu to schodit všechno. Jak tam stojí? Jak tam stojí? Jak tam stojí, no? To 33, Kámovský. Hej, ty máš aimbo, to je normální, vole. Máš aimbo, to je hrozný, kámo. Hraješ na to, na klávesnici. Ne, ty hraješ, ty stříš na myši a stavíš na to. Kámo, jste nekři? Ne, nebudu z nikam prostě, budu tady stát, mě to je jedno. Můžeš ho zabít, Michale? Já nevím kde je, vole, ale možná jít. Nahoře furt! Ale já se k vám stavím a nevidím ho. Ale ne, se ke mně, se stavíš ke mně jenom kvůli tomu, že jsem tě zabil, tak jsem prostě debil. Ne, to tam mohl Kautský, to jsi mě zabil. Vy se nahoru prostě, nahoru, nahoru okay. Prostě jít. Protože jak... Jakmile, vám začne střílet, tady Kautský.
Jestli to zničíš, tak prostě... Kdo? Kautský, přestaň! Ne, on je prostě debil. On je debil prostě. Kdo? Přestaví, vole. Debil zasranej. Ježišu. On to zničil všechno, vole, zničil. Debil. Dementní zasranec. Ty čurák. Debile, vole. Kdo jinej, vole, co zase stavil ke mně? On zase ničí. Plátky pana Majera. Hej kámo, ale to je normální prostě. Hej, vyštěte nexy. Prostě není normální, dej pryč všechny a vole, jenom pumpu nech, jenom pumpu, nech jenom balkovici. Ne, to bylo na hovno zase. Takže já mám pumpy, vole, tohle. Ne, prostě líbu, já nebudu hrát proti tomu negrovi, vole, s aimbotem, vole. Čurák zasranej, vole. To je čurák. Hej, on mi dává prostě hlavy furt! Myslím, no, tak to bylo to patří k týře. On mi dá prostě... mi dá prostě hlavu, vole. A málo, vole. Zase! To je hajzí. Zase Jára. Kámo, to je čurák zasranej! Končím s tímhletím! My handguns now. Když slyším kazíkýho, vole, AR-ko, tak si myslím, že nená dlouho, vole. Ne. Ne, vole. Zničil. On se chytil, vole, tam ještě za něco. Co? Kámo, když to chytil. Hej, to není normální, on mi trefuje jenom hlavu. To je normální, vole, prostě tady to. Ne,
Už tam to zberu. Čuráku zasranej. Tady máš shield do držky, vole, debile. To vidíš, vole. Ten shieldem v ruce tě zabiju, vole. Co ty vole hodil shield, vole? S prstem v nose, vole, debile. Hej, kolosky, ty už mě fakt nebavíš, jako to je hraní. Můžeš hrát nějak normálně? Asi nejde. Co to je normálně, vole? No, tomu vysvětli, vole. Meta! Mhm. Michal má do bílejch, jo. Břekalský, vole. Už nemá. Břekalský spamuje furt to skurení AR-ko, ty vole. Spamuje, no je to zmrk. Vole, jen to jde s pumpou, to je sedičky. Jestli on trefí všechno. Krávo. A to jsem já, ale. Já vím. No to je, jak to nemohu ubrat, vole. Dlouho jsem tady neslyšel toho kouskou, kde je. To ničí, vole. Hej, kolik jsem ti ubral tou pumpou, co tě jsem se zabít už. Já to slyšel, vole, co jsi udělal, nějaký taneček. To. Cože? Co? Já udělal? Žádný... Ne, já to nic neudělal. Ten čurák to ničí zase. Kámo, ty easy. No, to bys mě musel přestat střílet po mě, ty negře, abys si shodil zase. To je čurák, on mě vyžere, že jo? No, no, ještě zabije! Trefovat, to je hrozný, tohleto. Kolik máš kratký kivu? Ty pičo. Jenom s tajtím. Ty jsi nějak nikoho nezabil, vole. No, ale jakým způsobem, vole? Nemá cenu. Pryč, rychle pryč. Nemá cenu. Nemá cenu. Nemá. On to zase ničí, vole, gej. No ničí, no, že debil, prostě on... Ty jsi furt dole, vole, pod stole možná, tak ty negře. Hej, co to je za obíhračku tohleto? Zase, hej, on kde je? Odkud po mě střílí ten frajer, ale prostě nevidím. Střílej. Kde jsi? A tak odkud jsi střílel? On je tamhle u toho. Čuráku tu máš, vole, zmrde. On skočí pryč, do hlavu. On to líbne, to je zmrt. Tyve, to je čurák zasranej. Co děláš? Já tam dám, dá pryč to AR-ko. Co ti děláš? Jdu tam dát jenom to, jenom tu brokovnici. Ježiš, mini shieldy jsem tady měl. Ty tam ne, ty tam ne, ne, ty jdi, taky. Takhle okay. To, zapni to, zapni to. Počkej. Ne, já tam. Zapni to. Tu starou. To kocký ho zase bude dát na jednu ránu, ale to mě nebude bavit, vole. Ty retardy zase na to musím dát. Ježiš, ježiš. Ha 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 ha.
No já jsem tam na obě dvě, vole, tak každý vezmu jakou chce, vole. Hej, kdo to tím schodil? Já tě mrdám do držky. Bishop? Já si furt mám nutkání si přepínat ty zbraně do prdele. Hej, to je čurák, to je hroznej zmrt, ty vole. A jdeme k zemi, vole. Ale tady se nic nezmění, vole, jemu ani to... Hej, ty vole! Právě. Michale, zabij mě. Michale, zabij mě. Michale, zabij mě. Zabij mě, Michale. On to prostě trefí všechno! On to není normální tohle to s ním, ale já tohle to nebudu hrát. Kámo, to ještě dávno, ale někdo rozbije, ty vole, to nemyslíš vážně prostě. A jak asi ty pičo, když nemám vole? Ale spadni radši. Aha, ty to nemůžeš. To prostě děláš, jo. Ježíš, do tady zase za čuráka. Ježíš! To je zmrt, ty vole, já na to seru, kámo! Proč to teď proč teď to nezničil? Proč to teď nešel ničit, vole, negře? Ma. Hej, ale ty vždycky ty pičáje, když tě přestavím, tak ty spadneš, vole. Kdo to schodil? Kautský. Lívuj to. Jako tohle to nemyslíš vážně už. Kamo, on mi schodil normálně 390, co jsem si postavil, tak mi to schodil. Víte co? Tohle hrát nebudem. Tohle končíme s tím zatím. Tady jsi mi trefil palice, jak jsi nevcítnul, jako. Tady co já hrát nebudu. Jsem už mi rozbít, vole, 90. Jo, je kapský. Ne, to nebylo, ale nevím. Končím se s tím, co já hrát nebudu. Opovaž se to vypnout, vole. Zabij ho, vole, zabij ho. To je prostě... Už se nedá hrát, vole, to je prostě, vole... No jo, no, no, ti jako rozbiješ hned, co postavíš, vole. Taky máš krumpáč ještě, ne, ty debile, vole. Ne, nevylejzej. Ne, nevylejzej ti říkám. Prostě stůj jenom. Kam jsem bral dávno zatím. A zase jinčit. Tak, hezky. Já to jenom tady ještě předtím, než to... Takhle to. Ne, teď bez ničení. Bez ničení. Teď to. No to jo, vole. Ty seš největší čurák, vole. Supreme Penny, vole.
taky. Stojí ti to na jedné platformě, kdyby tě stál malý, tak ti to nerozbiju. Jo, jo, vody. A ty všechno teď rozbije? No jasně, vole. Akorát, že jsi to postavil ty, tady to ty krypla. Ty vole, dobrý, tak budem si dávat za šest. A je máš šlupku, vole. Kam kolik máš? Ty máš ty. Ty už musí vyměnit štíry. Konečně, vole. Konečná. Konečná, konečná. Ty vole, nemám při sebe to, no to mě posar. To schválně. To je schválně, no. To bylo schválně, vole. Já nechci do toho, ty mě trefíš, jo. To je jedna, vole. No, určitě, vole. Ne! Ne, stůj! Je to normální? No, jenom když se nedaří, to, to prostě vypne. To nebylo, že mi to nešlo, to bylo, že si trefil úplně všechno, vole, co jsem udělal. No, vidíš, mě se taky dařilo, mě šlo stavět. Protože to nebyl ten důvod. Tak dáme suco jenom, my jsme normální. Yes. Nejdu. Yes, bro, dáme. Nejdu. Yes, dáme. Dobrý, tak já to líbu, když se dobil prostě. Fabulous. Hitdal jsem ti hit? Ne. Já jsem, že tam přistane. To mě nejsem byl. Já bych vás nečekal, až tam běhne. Ty krávo, jak to tam dává, ne? Ty vole, stavíš nějak dobře, ty čuráku. V
Vyhybám se těm cíškám, vole. Tady sleep než kalcký, vole, to staví každý vlastně. Bara. Ježiši. Bara. Ježiši. Bara. Za kolik jsi mi dal? To schodíš, ne? Ne, já jsem si potřeboval postavit svoji podlahu. Ježiš. Třeba kde jsi? Tady? Ty krávo. Ty vole, tak jsi z mě jebou. Tak to mě taky jebat. Ty vole, potřebuji si odpočinout. Ty vole, já spadnu. Cože? To je čurák, vole, prošel zdí, vole. Kámo, ale ty jsi měl tak málo. Mám hlad. Jako bych týden nežral. Zase, prošel. Co prosím? Hej, já nemůžu tady. Já taky ne, vole, v klidu. No to jo, vole. Jo, ale bych měl jít spát, co? Nevadí. Ty vole, jsem tě zavřel. Ty krávo, teď vole, teď můžeme hrát ze spoda. Hej kámo, jak to, že já tě netrefím prostě? Zase, vole. Zase ti netrefím. Ježiš. Já tě zase netrefím. Co je normální, vole. Srečka zasraná, vole. Ty vole, kolik jich máš těch roků na mě? Ty vole. Hej, zase tady to měl být hit, vole. Zase hit. Zase hit. Dozad. Kamo, tohle to není normální. Kurva, to seru. Kurva, se potřebuji přebít. Už konečně. Kamo, kam až ty stavíš? Já jsem hned nad tebou jsem byl. Ne, ale ty jsi úplně... Do toho boxu dovnitř si vlastně postavil schody, vole, já se nemohu hejbat. Jasný, vole. To jo, pičo.
to ani hovno, vypadni. Co vůbec? Tohle to vole. Další hit. Ne, to ne, to bylo dost. Jo, to měl být hit, tyhle, tak za milion, vole. Další hit. Končím. Tady s tou hrou pro naše končíme. Ale. I'm a bullet when I roll in the bank, tell him what's up, tell him what's up, tell him what's up, tell him what's up. Do you write just for me? I hope the boys are tight, why? Cause I have a night to fight. Fuck, I say, I'm blinded by the light. Doot. Je kokot, vymrdaný. Yes, to vrátě se shodnem. Co? Mě shodne na dost věcech. Ty kurál. Jak to slyšíte? Já vím. To jsem slyšel u kacky, vždycky písničky. Nebo u tebe Call of Duty. Daj si čurák. Kdo? Se ptal? Ne, kdo to slyší? Asi ne, tu večci. Co? Fakt? Co? Fuj, ty víš, že bydlí na chodu. Co? Fuj. Co? Co? Fuj. Co? Já to vám neřekl, že? Meleš! Oh shit, rektík. Koho? Koupím? To zajímá. Koho to zajímá? Idiote. Jsem řekl koho? Lubečku, lebo. Já poslouchám. Kluci zítra leg day. S Filipem. Filipe. Jo. Já si koupím asi tu slunečnici, nevadí? No. Jo, měl auru. Já si chtěl koupit dneska, nemám kartu. A sem. Fastway. Víte, že minima to vypadá jak Travolta? A víte, že mi nevypadá jak George Floyd? Jorge Floydo. Čekaj. George Floyd. George Floyd. George Floyd. Ty píčo. Co to jako je, vole, kurva. Jasně.
chodím. Počkej, ty už nějak dva, ty budeš na mozi. Ty jsi daleko remote play na mobil prostě. Chceš fajtičky, co ještě? No. Máš Nokia, vole. Ty vole, nechte ho píči už. Nechte Michala bejt, vole. Jo, no vole, nechte mi. A máš tam třeba ten auto aim, nebo jakoby že ten auto fire, když tě zamí. Skoro. To je čurák. Hej, on prochází ale vším? To prostě není normální. Kaučký, vole, ty se do toho vůbec neangažuj, ty vole, jako. Zase pro všem. To je čurák. Jorge Floydo, vole, už hraje na PlayStation. Do stres, 4, 5, 6, 5, 5, 8, 9, 9, 9. Single stres, jo. A ještě umím říct. Dej mi ještě, jo. Uvidíš to ještě. To si musím normálně, jako. Oh, ty jsi takový Jorge Floyd, jo. 4 HPčka. Jako když si zapnu PlayStation, než odejdu, já mám hra ve škole ráno. To je hrozný, jo. Můžeš rád, je normálně. Co se jenom jest? U tebe? Totální Jorge Floydo seš, vole. Ty píčo, čuráku. Honza Kautský posílá 1200 hvězdiček. Dáme dnes NHL. Jorge Floydo. Prečo mňa? Takový grinder, vole. Prečo si hodíš? Já si nehoním. Ty vole, Jorge. Skočil, vole, debile.
Ach, vole, to víš, jo. Kam já tě mám hlavu za pět, vole. Já tě mám hlavu za pět. Za čtyři. Za čtyři dokonce. Vesmírem. Fuck you, kids. Koupan do mě, Dindo. Zalez ty mi. Ty vole, musíš editovat. Jorge. Pavlo Ješková, dobrý, to se mi líbilo, dobrý. A co nemáte? Otazník. Odpověď, Pavla Ješková, soudno. Pavla Ješková přijde taková, Silvie Paktová spíš, vole. No je taková... Výšák. Jo, jasně, vole. Jorge, vole. Kurva, on tě stál na jednom, sorry. Ježiši, on to vypl. Dneska jsem dobrý, no. To je ten Neymar. To jen tam mám vždycky ty písničky. Ne, to je ten Neymar. Není, vole, to Chronix 1. No, tak to je Vojta Neymar, vole. Není to Vojta Neymar, jo, to je Vojty backup. Není to Vojta Neymar! To je Vojty backup. Hej, tohle Roxana na tom Insta, na tom TikToku už je staré. They call me name, they call me Seba, they call me Vavra, that's not my name. Pojmenovali mě Patricia, aby mi lidi říkali. A jak má tu čočku na tom druhém oku, abych jel loket za to. Kusáru spát, dobrý. Chcítni. Chodí do gymu.